Já jsem Dana a v dnešním videu vám ukážu, jak si jednoduše upravit šířku rukávu. Určitě to znáte, pokud nemáte úplně uzoučké ruce a vyndáte si třeba střih z časopisu, tak zjistíte, že rukávy jsou tam tak úzké, že to není pohodlné. Pojďme si tedy ukázat, jak to správně a jednoduše vyřešit. Já jsem teď pro naše potřeby obkreslila rukáv od šatu, které nosím docela ráda, ale vím, že ten rukáv je úzký. Podívejte. Když si změříme obvod paže, tak ho máme nějakých 35,5 cm. Neměřte to vždycky až v těch špičkách, měřte to takhle kousíček dolejc. Tady je 36, když to přeženu, jo? Já bych tam potřeboval alespoň 38, abych neměla ten rukáv úplně obepnutý. Ideálně 39 cm. To proto, abych tam měla opravdu místo, protože mám silnější paže. A vím, že s tímhle problémem zápasí většina žen mého věku. Takže bych to ráda vám ukázala, jak se to upraví. Není to nic složitého. Vezmeme si pravítka a první si doděláme čáry. Já nám pomocné čáry udělám modrou, ať se v tom vyznáte. Když prodloužím tu osu, tak by mi měla být nahoře na značku středu. Pokud tam nebude přesně na té značce, tak to tolika neřešte. Jenom si protáhněte středovou linii rukávu. Kdyby nebyla v prostředku, udělejte si čáru středem. Jako druhou pomocnou čáru si uděláme kolmici, a to tak, že ji dám na tu středovou a chci, abych tam měla chycené tyhle rohy, ty konce toho rukávu. To je pro nás důležité. Teď si říkali jsme, že tady je 35,5 a já bych chtěla 39. To znamená 3,5 cm potřebuju přidat. Kolik potřebujete dát navíc, tak to rozdělte na dvě stejné části. Já mám 3,5 na 2, to je 1,75. A naneste to rozšíření vždycky polovinu na každou stranu rukávu. Takže 1,75 tady. 1,75 na druhé straně. To je dohromady těch 3,5, co mi schází. Kdybych udělala to rozšíření jen takhle a napojila to, tak se mi prodlouží hlavice a nebude mi pasovat do rukávu. Do toho průramku bych ji prostě těžko dávala. Takže my si pomůžeme tak, že vezmete metr a změříte si vzdálenost od té původní špičky, tady toho průramku nebo toho začátku toho rukávu. A vezmete to k hlavici, 24,5. Na druhou stranu by to mělo být zhruba stejné. Pokud je to jiné, uděláme to podle nich, jo? Mám 24,5. Tak teď si tu špičku dám sem a nanesu si 24,5 na tu středovku. Vidíte to? Původně to bylo tady 24,5. A teď to nanesu od mojí špičky a tím se mi trošičku sníží ta hlavice. A tím dosáhnu toho, že ten rukáv bude širší. Udělám si tam značku. A teď druhá strana. Změřím si to, tady je to stejné a nanesu to pro kontrolu taky stejné. Teď si tam namalujte takovou střechu, spojte ty body toho rozšíření s tou novou výškou hlavice. A už si jenom opravíme tvar té hlavy rukávu. Můžete si pomoct tím, že si tu přední část, to je vím to podle té značky, že jo, udělám si na 4 kousky. Tady si to trošku prohloubím a pomůžu si těmi značkami pro to vkreslení toho rukávu. O kolik jsem pod značkou, o tolik jsem nad značkou. Takhle hezky od ruky vkreslím rukáv. Teď vám trošku pomůže ta původní linie. Vy vidíte, co chcete. Na zadním díle to uděláme jen na třetinky a půjdeme zase. Tak. Tady trefím tu třetinku a tady už to velmi jemně prohnu. A jsem tam. Pokud budeme chtít přenést i tu značku, tak si ji tady po oblouku změříme. Když měříte něco po oblouku, dejte si metr na stojato. Takhle. A přeneseme si to na ten nový průramek. A tady budu mít tu novou značku. Tady je ta značka pro ten přední díl. Tak, ať se nám to nepomíchá.
Jo, vidíte to? Tady mám novou linku rukávu. A teď musíme ještě udělat to, že ten rukáv se nám snížením hlavice celkově zkrátil. Takže o kolik ho mám tady zkrácený, v mém případě o 2 cm, tak o tolik ho musím dole prodloužit, abych zachovala délku rukávu. Takže prodloužíme v délce. Můžete si zkontrolovat samozřejmě i dolní šířku, jestli vám vyhovuje. A spojíme to nejprve nahrubo rovnými čarami. Pomůžeme si pěkně pravítkem. A pak už to jen vytáhneme s tím, že tady vidíte, kde to bylo projmuté, tak zachováme ten tvar. Já si odložím pravítko a udělám to teď od ruky, abych se vám tady nemotala těmi pravítky. Takže když tady bylo projmuto, tak já budu dělat, jako kdyby to bylo trošku rovnoběžné. A pomalu se dostanu na tu rovnou a vrátím se až dolů na tu novou délku. Udělám si novou délku rukávu. Tady samozřejmě prodloužíme i tu osu. Takhle vám tady s tím točím. Doufám, že se vám z toho nebude točit hlava. Mělo by to být stejné jako na druhé straně. Můžete to zkontrolovat potom přeložením toho rukávu, až si ho vystřihnete a případně to trošku doladíte. Tak. A už vám vytáhnu jenom hlavici. Já ji vemu přes tu zelenou ještě tou modrou, ať to máte vokatější. A vidíte, že to byla jen chvilička práce. A budeme mít ušetřeno hodně starostí. Tak. Takže vidíte, kde nám vede ta nová hlavice rukávu. A to je to, o co nám šlo. Rukáv se nám v tomhle místě rozšířil, kolik jsme potřebovali. Nezměnila se velikost hlavice, takže se nám krásně vsadí do průramku. A zpravidla to tak bývá, že čím jsou širší paže, tím jsou nižší hlavice. A délku rukávu jsme dorovnali doměřením do té délky. Takže všecko by mělo být v pořádku. Tak co? Jak vás tenhle trik bavil? Já tuhle vychytávku používám velmi ráda, protože si nepoškodím parametry rukávu, opravím si ho tak, jak potřebuji a je to opravdu jen minutka. Jakmile se to naučíte, uvidíte, že to pro vás nebude žádný problém. Napište mi, jak se vám to hodilo, jestli vám to pomůže a jestli je to to, co dokážete snadno aplikovat v praxi. Také se podívejte, co nového je na portálu, dejte nám like, nezapomeňte si ťuknout na odběr, ať vám žádná naše videa neutečou. Mějte se krásně, ahoj!